Ahoj všichni, dneska jsme se tady sešli, aby jsme fotili s krásnou Marzan. Budeme fotit svatební šaty. Budeme fotit tady v Plzeňském parku na Borech. Původně jsme teda chtěli fotit v protisvětle, ale sluníčko nás trošku vypeklo, protože máme zataženo. Ale uvidíme, jak se s tím popereme a uvidíte to i vy. Tak a podíváme se, čím vlastně dneska budeme fotit. Máme sebou vybavení od Godoxu. Tady máme 90 Deep, což je moje velmi oblíbené světlo. Má to nádherné světlo. A budeme fotit 600 bateriovou, což je verze AD600B. A nechci tady vychvalovat a říkat všechny parametry tohoto světla, ale řeknu vám tři hlavní parametry, které pro mě osobně tady u toho světla jsou nejvíc top. Tak první věc, která mě u blesku Godox obecně vyhovuje, tak jsou jejich odpalovače. Největší pecka těchto odpalovačů je v tom, že když si koupíte odpalovač, tak s ním odpálíte jakýkoliv světlo Godox. Takže vám nehrozí to, co vám hrozí u jiných čínských výrobců, že si koupíte světlo s odpalovačem, za půl roku si koupíte jiné světlo stejného výrobce, k tomu dostanete zase jiný odpalovač a ty odpalovače nejsou spolu kompatibilní. Tady se vám to nestane, tady prostě máte odpalovač, kterým odpálíte speedlight, odpálíte s tím tyhle baterie výblesky a můžete s tím odpalovat i studio výblesky. Já osobně používám X-Pro odpalovač, protože má takovýhle úžasně velký displej a je strašně přehledný a strašně jednoduchý na ovládání. Druhá vlastnost tohoto blesku, bez který já už si dneska moc nedokážu představit focení, je vysokorychlostní synchronizace HSS, což při focení venku v exteriéru je pecka, protože já jsem zvyklý fotit na hodně malou hloubku ostrosti, to znamená, že se potom dostáváte na strašně krátké časy, což u klasických blesků, který nemají HSS, máte problém, protože tam se můžete dostat maximálně na synchronizační čas foťáku, což bývá 1/200. A já se tady dneska dostávám běžně na časy 1/1000, 1/2000 při sloně 1.8.2. Což když se podíváte, není nějaký moc extra velký světlo, ale už na to potřebuju ten HSS režim. A třetí vlastnost tohoto blesku, která mě osobně se strašně líbí, je jeho externí hlava. Když se podíváte, tak vlastně tadyhle dole, tady normálně bývá dole výbojka. A tu vy vyndáte, místo toho cvaknete tenhle ten kabel. Máte nahoře externí hlavu a do ní cvaknete výbojku. Výhoda tohoto řešení je ta, že pokud fotíte venku a měli byste ten těžký blesk s tou baterií tady nahoře danej, tak to světlo se stává poměrně hodně nestabilní. Tím, že máte externí hlavu, která není vůbec drahá, a to světlo si přišroubujete takhle dole, tak vám vlastně funguje jako závaží a to světlo je mnohem víc stabilní. Tak a problém s protisvětlem jsme nakonec vyřešili tak, že jsme použili ještě druhé světlo. A tentokrát je to 400 od Godoxu s reflektorem a s voštinou. Protože to sluníčko dneska ne a nevylezt. No a protože jsem hlava děravá, tak jsem samozřejmě zapomněl říct, že s náma fotila ještě jedna modelka, krásná blondýnka Alex. A šaty nám půjčila půjčovna a prodejna šatů Kala Lily z Prahy 4. Chtěl bych se ale vrátit ještě k tomu focení. Tady vidíte timelapse s focení. A jak je vidět, tak jako hlavní světlo jsme používali už zmíněnou Godox 600 s Deepem 90. A podle toho, jak svítilo sluníčko, tak jsme používali zadní blesk, což byla ta Godox 400. Jinak to počasí zrovna na tohleto focení nebylo úplně ideální, protože bylo polojasno, mraky běhaly po nebi, to znamená, že se neustále měnila expozice a neustále jsme museli buď ubírat výkon, přidávat výkon nebo různě štelovat nastavení foťáku podle těch světelných podmínek. Jak už jsem říkal, tak já rád fotím na malou hloubku ostrosti, aby to pozadí bylo co možná nejvíc rozmazaný a vlastně vyniknul ten hlavní motiv s
což v tomto případě byla modelka v šatech. A tomu se tedy přizpůsobovalo to nastavení, takže při sloně 1.8, 1.6 se ty časy nastavené na foťáku pohybovaly někde mezi 1/1000 až 1/4000, podle toho, jestli to sluníčko vylezlo nebo nevylezlo. A do toho se samozřejmě šteloval výkon toho blesku, tak aby doplňoval to světlo toho slunce. Snažili jsme se, aby sluníčko svítilo dozad modelek, což má potom takový ten krásný efekt, že jim září vlasy a mají takovou tu korunu na hraně oblečení a šatech. A zepředu si to přiblesknete právě tímhletím zábleskem, tím deepem 90, což krásně vyrovná to světlo a ta modelka není tmavá, jako by byla, kdybyste fotili bez záblesku, nebo můžete použít odrazovou desku, ale ta odrazová deska nemá takové světlo, jako dostanete z toho záblesku. Hlavně ji nemůžete řídit. Nemůžete řídit výkon odrazové desky, samozřejmě můžete si popojit dozadu nebo dopředu, což jistým způsobem ovlivní to světlo, jak moc bude na ty modelky svítit, ale pořád nemáte takovou variabilitu jako s tím zábleskem. Abyste měli představu, tak ten blesk byl nastavovaný na výkony někde kolem 1/4, 1/2. To znamená, že jsme ho nejeli na plný výkon, ani v tom režimu ASS. Stačilo nám to k tomu, aby jsme dosvítili to světlo i v případě, že to sluníčko mezi těmi mrakama docela pálilo, když jsme se dostávali na ty časy 1/2000, 1/4000, což jako už je dost prudké světlo a ten záblesk to v pohodě dával. Jinak bych ještě zmínil odpalovač, o kterém už jsem mluvil. Vzhledem k tomu, že jsme tady měli dvě různá světla, obě jsme odpalovali jedním odpalovačem a jedním tlačítkem si můžete na odpalovači to světlo buď zapnout nebo vypnout, což je hrozně pohodlný. Kolečkem si potom nastavíte výkon toho blesku, bez toho, abyste museli někam běhat, stojíte na místě, zapínáte si světlo, vypínáte si světlo. Takže zrovna při tomhletom focení, kdy to sluníčko a ty mraky si opravdu dělali psí kusy, tak jste byli schopni relativně rychle změnit nastavení těch světel. Pak jsme fotili ještě jednu sérii fotografií, kde jsme modelky vzali trochu víc do stínu. A jak je vidět vpravo na ten velký dub, tak vlastně jsme je postavili pod ten dub. Tam už sluníčko nesvítilo přes větve, takže tam jsme používali i ten zadní blesk. A povedlo se nám dosáhnout takového krásného světla, což potom uvidíte na výsledných fotografiích. Při takovémhle focení je samozřejmě důležitá spolupráce s modelkou, aby modelka dělala to, co potřebujete, aby dělala. Takže potřebujete poslušné modelky a hlavně modelky, které dokážou měnit pózy a různě výrazy. A musím říct, že spolupráce s holkama byla naprosto super, což uvidíte na výsledných fotkách, které připojím na konec tohoto videa. A ještě určitě padnou dotazy na to, jaké jsem používal objektivy. Takže můj oblíbený objektiv 85-1.2L od Canonu. Jak jsem říkal, fotil jsem na malou hloubku ostrosti, kde jsem používal slonu někde 1.6, 1.8. A pokud jsem chtěl širší záběr, tak jsem používal RF-kovej objektiv 24-70 při sloně 2.8. Na závěr videa ještě připojím pár fotografií, které z toho focení vzniklo, abyste měli představu, co jsme vlastně fotili. No a pokud jste vydrželi sledovat video a poslouchat až sem, tak vám děkuju za pozornost a budu se těšit při nějakém dalším videu.